Možná něco o mě málo ještě. Teď bydlíme v Praze a mám jednu manželku pořád. Už jsme takový děda s babičkou, protože máme 7 vnoučat a máme 3 dcery a poslední jsem vdával nedávno, tak tam ještě není žádné a doufám, že ještě 3 přibydou. A když holky byly ještě, když bylo možná 18-20, tak já jsem jim jednou říkal, když jsme seděli takhle všichni doma, já jsem říkal, holky, já bych si přál jednou mít 10 vnoučat. A úplně jsem v tom nedoufal, že se to stane, protože jsem si říkal, že jestli každá dá 3, tak to bude v téhle době tak akorát. A když Miriam s Aličkou měli každá 2, tak jsem jednou slyšel, jak se spolu baví a říkali si, ty nezdá se ti, že v té rodině jako ještě něco chybí, že ještě není celá bez toho třetího? A tak se domluvili a rozhodli se a poprosili taky svých manžele, aby se nějak podíleli trošku. A jestli to třetí by ještě nemohlo přijít do těch rodin, a akorát, že Alice se narodili dvojčata. A jak se jí narodili dvojčata, tak mě se přiblížila ta naděje, že 10 vnoučat by bylo možných. A takže je to tak. A Když jsem četl to téma celých vašich prázdnin, něco o tom skutečném příběhu, nebo jak to tam je nazvané, tak myslím si, že Pán Bůh nás každého z nás, tak jak nás miluje, ať věříme nebo nevěříme, takže On je ten, který nás touží vzít do toho skutečného příběhu. Já jsem nedávno seděl s takovou partou lidí někde v nějaké restauraci a oni měli plno otázek na to, jak to je, jak je to s vírou a kde se dají naučit a vzít ty věci, které můžu sobě nosit. A já jsem jim říkal, to je tak jednoduchý. Pán Bůh vás miluje a On vás chce vzít na tu cestu. On vás chce vzít do toho skutečného příběhu, protože když já se dívám zpátky, na všechny ty roky, které jsem mohl prožít, tak těch prvních 17 let, než Pán Bůh přišel do mého života, myslím, že nebyly špatné. Myslím, že jsem si je užíval, že rodina byla fajn a jsme sportovali a ta rodina nějak fungovala, myslím, celkem dobře a funguje jako sourozenci, jsme se teda někdy neměli rádi, ale dneska je to lepší všechno, ale zjistil jsem, že ten skutečný život, Kdy jsem se začal těšit a radovat z každého dne, který je přede mnou, že začal tehdy, když jsem dovolil Bohu, který tak dlouho klepal na dveře mého srdce, aby se stal součástí mého života. A že od té doby můžu jít a žít ten skutečný příběh, který je příběhem s mým Bohem, který je příběhem s tvým Bohem, který tolik touží po tom, aby jsme každý den, když se probouzíme, aby jsme mohli s vděčností říct, Pane, já ti děkuju za tenhle den, který jsi mi přidal, který mi dáváš a já ho chci prožít s tebou, protože chci žít ten skutečný příběh. To, co je moc hezký a takový zázračný, v tom mým životě a v tom, kdy Bůh přišel do mého života a to, co se stalo, když jsem se oženil, tak já jsem po tom, co jsem uvěřil, tak jsem zakrátko potkal jednu krásnou holku a ona je moje manželka teď. A je mojí manželkou už 36 let.
Je to neskutečná doba, ale pořád věříme, že ty lepší roky ještě jsou před náma, že ty dobrý roky jsou před náma, že už jsme 5 let jenom tak, jak jsme se na to od začátku těšili, že až naše děti odrostou, až je pošleme, nebo vyhodíme, nebo vytlačíme z domů, protože je to pro ně zdraví, aby se postavili na vlastní, tak jsme se těšili, že si trošku od všeho odechneme. Ale tím, jak přibylo tolik vnoučat tak rychle. Moc jsme si neodechli, ale vím, že večer, když se vracím domů, nebo když se s Alicí vracíme, tak že je tam většinou docela klid. Pokud tam nejsou ty vnoučata. A tak žijeme dál v tom vztahu, do kterého jsme díky Bohu mohli vejít s Alicí. A ten zázrak je ten, že my jsme zjistili s Alicí, že v 74. v listopadu, jeden den, kdy jsem se obrátil, dovolil Bohu, aby se stal součástí mého života, že ona, Alice moje, to udělala ten stejný den, úplně na druhém konci republiky, kdy se rozhodla vydat svůj život Ježíši. A to je pro nás takový, říkáme to, potvrzení. Pán Bůh to plánoval, aby to bylo něco, z čeho se můžeme celý život těšit. A tím, jak jsme se našli takhle brzy a vyrůstali v té boží škole, pořád vám si chci říct, že vyrůstáme v té boží škole, pořád se učíme, pořád jdeme dopředu, pořád nás Pán Bůh něčím překvapuje, pořád ho zklamáváme někde něčím, protože nejsme dokonalí a všechno neděláme tak, jak bychom si přáli a možná, jak by si Pán Bůh přál, ale jsme v té škole a je to takový super, že já jsem řekl nedávno v církvi, radši bych ztratil celou církev, než vztah s mojí Alicí. Víte proč? Protože ani Jakub není zodpovědný za vaše životy. A já jsem zodpovědný za naše manželství, protože když jsem se tehdy oženil, tak jsem vzal 2 nezastupitelné role na sebe. A to je to, že bych chtěl být pořád tím nejlepším manželem pro moji Alici a pořád tím nejlepším tátou pro naše děti. A církev je super, protože Bůh je ten, který miluje církev, miluje lidi a je super, že my můžeme milovat církev, že můžeme být součástí toho božího díla. Že jsme dovolili Bohu, aby ta milost prostě přišla do našich životů, že on prostě nám nedal pokoj. On nás hledal, on nás možná pronásledoval, nebo já jsem měl za to, že mě pronásleduje, předtím nejsem mu vydal svůj život, protože několikrát se mi stalo, že jako kdybych slyšel úplně, jak mě volá mým jménem. A jak bych chtěl říct, že bez něj mi něco chybí, že s ním to bude lepší, že s ním teprve začnu žít. Já jsem tomu tehdy moc nevěřil, protože jsem měl trošku ty představy, že pokud uvěřím v Ježíše Krista, tak se stanu takovým tím člověkem, který jsem viděl tam, kde jsem chodil jako kluk malej do církve, kde byli jenom staří lidé, kde byli jenom smutní lidé, kde když vždycky přišli v neděli v tom černým, tmavým oblečení a proto nenosím tmavý oblečení do církve. Protože v Ježíši je život. Protože v Ježíši je radost. Protože v Ježíši je naděje. A ta moje představa tehdy, když jsem vyrůstal, tak bylo, že pokud se stanu součástí církve, takže Bůh mi veme nějaké věci, které jsem měl rád. A že můj život se stane takovým, kdy budu ještě pečlivěji od něj sledovaný, jestli dělám věci dobře. Jestli nepřekraču nějaké věci, které na které on je alergické, že když překročím, takže to bude za uši. A bál jsem se toho a přesto jsem potom věděl, že je něco, co mi chybí. Protože jsem se potkal s několika mladými lidmi v té době a oni věřili v Ježíši Krista a já jsem se jich ptal, kde jste to vzali, jak se to stane.
Oni mi řekli jenom pár obyčejných věcí. A já jsem tehdy řekl, pane, jestli je to všechno pravda, já už bez tebe nechci dál. A beru to jako největší zázrak v mém životě, kdy Bůh přišel, kdy Bůh změnil moje nitro. A nedávno, jak jsem seděl s tou partou lidí někde v restauraci, tak já jsem říkal, to je tak jednoduchý. Ježíš říká na jednom místě, že existují jenom dvě cesty. Jedna je ta, která je hodně široká a většina lidí potom po ní jde, ale ten konec té cesty není úplně slavný. A pak říká, a pak tam mluví, že je nějaká úzká brána, za ní je úzká cesta. Je to cesta, která vede k životu. A těm mladým lidem, s kterýma jsem seděl, tak jsem říkal, víte, já na té cestě bych chtěl být. A oni říkali, ale vy tam jste. A já jsem říkal, na které cestě byste chtěli být vy? Oni říkali, na té, která vede k životu, která dává smysl, kde můžeme žít ten skutečný život. A já jsem jim říkal, je to naše rozhodnutí. Je to naše rozhodnutí. Je to tvoje rozhodnutí, kde chceš být. A Bůh nás volal k tomu, aby jsme žili ten skutečný příběh. Takže to je něco malinko o mně. Je to dlouhá doba, nebo je to hodně let, co Kristus přišel do mého života. A už budu do důchodu za chvíli. Už budu mít 58 let a budu za chvíli, za pár let do důchodu, ale pořád já si to užívám a věřím tomu, že Pán Bůh ještě mi chce dát nějaký roky. Myslím hodně roku. Abych mohl zažít a vidět a být svědkem tolika dobrých věcí, které on připravil pro to, abych na té skutečné cestě, v tom skutečném příběhu spolu s ním mohl být svědkem, mohl být součástí těch věcí. A Bůh každého z vás volá pro ten skutečný příběh. Pro jedinečný příběh. Nikdo nebudeme mít stejný příběh, ale chci vám říct, že pokud jste se rozhodli jít po té cestě následování Ježíše Krista, takže on pro každého z vás má něco neuvěřitelného, něco skutečného, něco, co můžete zakoušet jenom spolu s ním, protože Bůh je Bohem zázraku, věříte tomu? Kdo věříte tomu, že je Bůh Bohem zázraku? Jo, skoro všichni. A někdo možná dal ruku nahoru, protože ostatní dali. Ne, tady ne, to je jenom u nás církvi bez hranic, možná se děje. Ale Bůh je Bohem zázraku a víte, my se můžeme naučit žít dobrý život, můžeme se naučit se chovat slušně a můžeme z toho úplně vypustit našeho Boha. A já znám tolik lidí, kteří žijou kolem mě a oni ještě nepoznali Ježíše Krista a chci vám říct, že mnohokrát, když s nima jsem, s těma rodinama, který neznají Krista a oni tak dobře fungují. Kolikrát mi jsou v některých věcech příkladem. A chovají se k sobě tak s úctou, ty manželé. Prostě vychovávají svoje děti v takové kázni a v takovém respektu k rodičům. A oni neznají Krista. A někdy zase vidím lidi, kteří uvěřili kdysi v Ježíše Krista a kteří se naučili žít takový ten dobrý, spravedlivý život a najednou Kristus je trošku, jak kdyby někde mimo, že už přestali spolíhat na něj, přestali důvěřovat jemu. To, co zvládají ve svém životě, tak nějak zvládají sami a jakoby ten živej vztah, to, co nás dělá zvláštní v téhle společnosti, tak jakoby tyhle věci byly někde pryč. A žijeme slušný život, chováme se asi křesťansky nebo dobře, slušně a Pán Bůh může být někde úplně bokem. A já chci pozbudit, abyste tím nejlepším způsobem a z celého srdce hledali vztah s Bohem, aby žádný den pro vás se nestal takovým
takovým sevšedním dnem, kdy je to zase všední už, kdy už to zvládáme sami, protože Bůh je nadpřirozeným Bohem a s ním můžeme zažívat nadpřirozené věci. Já bych chtěl taky dneska přečíst něco málo z Bible. Prosil jsem Pána, abych byl jako Mojžíš, aby mi zrak nezeslábnul a nevím, kde byl, když jsem ho o to žádal. Žádám ho o to znovu a znovu, ale myslím, že když mi bylo kolem 50, kdysi, takže můj zrak začal pomaloučku slábnout. A mnozí mi říkají, to je normální. A já vím, že je to normální v té společnosti, protože vidím, že to tak je, že s tím věkem některé věci prostě pomalučku slábnou a tak dále, ale přesto znovu a znovu věřím a pořád věřím, že Bůh je Bohem zázraků a že On je mocný udělat zázrak. Že je mocný udělat zázrak i pro mě s mýma očima. A tak mu to znovu přináším. Netluču tam každý den, abych tam brečel, Pane, já už nechci silnější brejle, protože i s brýlema můžu žít ten skutečný život s ním. Ale vím, že u něj nic není nemožné. Četl jsem si z Evangelia Janova z 9. kapitoly a možná je tam konec 8. kapitoly, kdy zrovna Ježíš tam se bavil s nějakýma lidma a oni mu nevěřili a nadávali mu a já nevím, co byli kolem vždycky takový, nebo jsem tam takový, kteří ho neměli rádi a tím končí ta 8. kapitola, pak je tam napsaný, že vzali kamení a že ho chtěli ukamenovat a tak on tehdy utekl někde pryč a v té 9. kapitole na některé věci bych se tam s váma rád podíval. Tady je napsáno, že cestou uviděl člověka, který byl od narození slepý. Jeho učedníci se ho zeptali, mistře, kdo se prohřešil, že se ten člověk narodil slepý? On sám, anebo jeho rodiče? A myslím, že i v těch našich příbězích a v našich životech, anebo někde kolem nás někde, že se setkáváme s něčím podobným, že přemýšlíme, když je něco špatného v našich životech. Jestli se nestal někde nějaký hřích. A myslím, že je fajn jakoby se ptát Boha a mít to srdce otevřené před Bohem a chtít žít ten čistý život před Bohem. Ale to, co je zajímavé a to, co sleduju kolem sebe, a vy to taky sem tam vidíte asi, že když se někomu přestane dařit něčem, možná někdo ztratí práci, možná někdo nějak onemocní a teď se to táhne a nechce se to zlepšit, tak najednou přichází taková otázka, a není zatím nějaký hřích? A mně samotnému se stalo, že jsem někdy viděl člověka, který chodil k nám do církve a v mých očích se ne vždycky choval úplně dobře a pak se mu něco přihodilo a já jsem si říkal, ochu, vidíš to máš za to, že žiješ tak, jak mě se nelíbí. Víte, a my někdy soudíme lidi. My někdy prostě jsme schopni hned najít ten důvod, proč ty věci se tak staly, proč se tak dějí a hned se nám zdá, že známe ten kořen toho všeho. A myslím, že Bůh je daleko větší, než aby to bylo jenom tak. Že Bůh je ten, který ty věci sem tam dopouští, nebo mnohokrát dopouští kvůli tomu, jako když tady potkal toho slepýho člověka, který byl od narození slepý. A když učedníci už taky byli takoví, že hledali, kde je ten kořen, kdo vlastně zřešil, protože měli za to, že jenom hřích stojí za něčím takovým špatným, za nějakým prokletím, který se potom děje v životě člověka. A Ježíš říká, víš, ani rodiče, ani on nezřešili, ale je to kvůli tomu, aby se zjevily skutky našeho Boha. Aby se náš Bůh mohl ukázat jako veliký Bůh. Aby on mohl konat to svoje dílo, aby lidé mohli se zastavit kvůli tomu, že prostě on přijde a
udělá nějaký zázrak. On udělal, když mi bylo 17 let, v mém životě neskutečný zázrak. A do té doby, tam, kde jsem vyrůstal, tak několikrát do té doby jsem nadával Bohu, že neumím dobře mluvit. Protože já jsem od malička neuměl říkat R. Moje mamka učila logopedii. Každý den se mnou seděla. Měla tolik lásky a tolik trpělivosti. A všem dětem, který chodili k nám domů a mamka se jim věnovala, tak já jsem viděl, jak je tam nějaký pokrok. A chci vám říct, u mě nebyl žádný pokrok. A pak, když jsem dospíval, tak jak to bývá, v té partě těch mladých lidí najednou se to pro mě stávalo větším a větším problémem. Byly tam kolem hezký holky. A já jsem, když jsem byl vyvolaný k tabuli, tak jsem raději u tabule byl ticho, než abych tam ráčkoval tím svým způsobem, když jsem to vůbec ze sebe nemohl dostat, protože jsem se tak a tak styděl. A cítil jsem se v tom tak malinký a tak někde ušláplý. A tím, že tady ten handicap ve mně byl, tak jsem se snažil se prosadit někde jinde. A tak sport byl dobrý a jsem starší kluky přepral. A prostě člověk si to hledá někde jak si to vyrovnat, tady ten handicap. Ale vím, že několikrát, protože mý rodiče jsou věřící a vodili nás do kostela, že já jsem několikrát nadával na Pána Boha. Já jsem říkal, proč jsi mi to udělal? Teď já jsem neudělal nic tak špatného, abych musel takhle celý život trpět. Víte, a tady čteme příběh o člověku, který byl od narození slepý. A najednou se s ním potkává Ježíš a Ježíš udělal zajímavou zvláštní věc. Víte, Ježíš i v dnešní době je pořád stejný a on dělá věci svým způsobem. Možná my někdy jako křesťané jsme se naučili, a já to vím ze své zkušenosti, kdy jsem někdy viděl, jak se lidé modlí za nemocný. A dělají u toho třeba něco, já nevím co. Někdy jsem viděl, že položili takhle na břicho Bibli toho nemocného člověka a ty tam vymítali všechno možné. A já si myslím, že to je ten správný způsob. Tak jsem to pak mnohokrát zkoušel udělat. A tehdy, když jsem to viděl a byl jsem toho poprvé svědkem toho, tak to fungovalo. Ale chci vám říct, že mě to nikdy nefungovalo. Víte, my někdy přijmeme nějakou teologii a máme za to, že takhle ty věci Bůh bude dělat. Ale Bůh je větší než naše teologie. On je Bohem, který ho nic neomezuje. On je Bohem, který si nenechá od nás diktovat, jak ty věci mají být. Chci vám říct, že někdy, když jsem poslouchal nějaké kazatele a viděl jsem, jak ty věci dělají, tak jsem měl za to, že to je ten správný způsob. A potom někdy věříme více těm kazatelům, než aby jsme šli do Bible, hledali vztah s Bohem, hledali Boží přítomnost, hledali to, aby se Pán Bůh oslavil. A tehdy, když jsem uvěřil v Ježíše Krista ještě ve škole vím, že učitele, protože se ze mě stal takovej, jak to říct slušně, jestli je to trefný gráz, možná takovej prostě, protože tolik jsem tam vyvedl špatných věcí a učitelé mě za to neměli rádi a žalovali vždycky mému staršímu bráchovi, protože on byl spořádaný, on měl vždycky samý jedničky a tak mu vždycky žalovali na mě. A mě mnoho z těch učitelů řeklo, hele, z tebe nikdy nic dobrýho nebude. Víte, to jsou věci, když máte handicap kvůli tomu, že neumíte mluvit a už to vás ušlapává, a potom, když chodí učitelé a říkají vám, ale z tebe nikdy nic dobrýho nevyroste, tak
tak to je půda pro toho zlýho, aby nás dostal někde a zašlapal nás do krku země. A pak, když se stalo, že jsem uvěřil v Ježíše Krista, myslím, že to bylo podobné jako tady s tím člověkem, který najednou prohlídl, tak Bůh to tím způsobem, všimli jste si? Nikdo by nevěřil, že skrze takovou divnou věc někdo může být uzdravený, protože i my vždycky máme za to, že musíme jít, musíme takový ten zbožný výraz mít, aby jsme se líbili Bohu, musíme pokládat ruce na nemocný, je to dobře pokládat ruce na nemocný, ale myslím si, že Bůh dělá mnohokrát ty věci svým způsobem. Že to, jak jsme se to naučili, ne vždycky prostě to bude fungovat, protože někdy spolíháme to, že to děláme stejně, jak to dělá někdo jiný. A Bůh to tady, nebo Ježíš to tady udělal tím zvláštním způsobem, že čteme, že tam plivnul na zem, udělal tam blátičko, pak mu to namázal na ty oči nebo na víčka a říkal, hele, tamhle se dojdi, umy do té vody a vrať se zpátky. Víte, Bůh dělá ty věci svým způsobem a já jsem tehdy zázračně, když jsem uvěřil a krátce na to jsem byl naplněný Duchem Svatým, tak to bylo, jak když Pán Bůh prostě si dělá legraci. Já jsem se začal modlit v jazycích, když jsem se modlil v jazycích, tak to bylo sami karabarakasa, já jsem to tam slyšel. Já jsem ho tam normálně říkal, já jsem úplně zůstal jak jsem to slyšel. Já jsem zůstal tam sedět a říkal jsem si, to je snad jiný člověk, to nejsem já. Prostě já neumím říkat R. A já jsem se modlil v tom jazyku a tak jsem tomu naslouchal, jak se mi to vám líbilo. A pak jsem se zvedl a od té doby už jsem nikdy neráčkoval. Bůh je velkým Bohem. A chci vám říct, že tohle je součástí toho mýho skutečného příběhu. Kdy z člověka, kterému, když vyrůstal, mnoho lidí říkalo, ty zůstaneš někde tam, z tebe nikdy nic nebude. Tak Bůh je ten, který přišel a udělal zázrak v tvým životě. On je Bohem, který přišel kvůli tomu, aby udělal zázrak v tvým životě. Protože přestože jsme tady a ušli jsme nějaký kus cesty a neznám nic o vašich životech, možná o Jakubovi a o Ivanovi Růžičkovi, protože kdysi jsme u nich s Alicí spali. Ale to už je tak 30 let. Nebo. To byl Ivan ještě mladý. Díky, jsi kamarád. A takže vás neznám, ale chci vám říct jednu věc, že víte, my sami těm věcem nepomůžeme, ale když dovolíme Bohu, tak je On je mocný udělat to, aby z ničeho povstalo něco, co oslaví Jeho jméno. A dneska v tom mým skutečným příběhu je to tak, že když se setkávám s učitelama, kteří na základce nás učili, tak já tam přijedu a všichni se těší na mě, protože chtějí se bavit o skutečném životě. Vidíte, jak jsou hladoví, jak jim něco chybí. A já se s nima můžu sdílet o tom životě, který žiju. A Bůh může být oslavený, protože on mě vzal do toho příběhu, s kterým se tak rád sdílím. Protože je to příběh plný života. Protože Bůh přišel kvůli tomu, aby jsme živořili, ale aby jsme žili ten skutečný život. A chci vám říct, ať jste kdekoliv na té cestě teď, že možná jste už nějaké věci vzdali, nebo si říkáte, to nebude fungovat. Víte, proč to nefunguje někdy? Protože my chceme, aby se to stalo podle naší představy. My si uděláme svoji představu. My máme za to, že Bůh to musí udělat tak a tak, že prostě, jak kdyby jsme znali tu jeho cestu pro nás líp než on sám. A někdy to tak držíme v té hrsti a ani tam Boha nepustíme. Do nějaké té oblasti, kde jsme drženi zpátky, kde stojíme a Bůh jenom čeká, až,
až mu dovolíme, až otevřeme tu dláň, až mu dovolíme, aby se dotknul té oblasti v naší životě, protože on nás chce vzít k velkým věcem. K věcem, které oslaví jeho jméno a nám přinesou radost do našich životů. Protože budeme moct vidět, že Bůh si nás použil pro nějaké své věci. Takže Bůh to udělal svým způsobem a potřebujeme jeho nechat, aby to dělal ty věci svým způsobem. Víte, vždycky jsou kolem nás lidé, kteří nám nebudou přát, protože mají předsudky vůči Bohu, nebo možná dneska vůči církvi. Lidé nemají rádi zázraky, protože tomu moc nevěří a to bylo stejné tady v tom příběhu, kdy všichni ti náboženští lidé tam chodili a říkali, ty co se ti stalo? Snad ti to neudělal ten hříšník, ten Ježíš. A ten člověk, který byl uzdravený, tak říká, nevím, jestli je hříšný, ale vím, že jsem byl slepý a že dneska vidím. Víte, takový je náš Bůh, který přichází, aby otevřel naše oči, aby jsme mohli porozumět té jeho cestě. A potom, když i farizové, a já tím budu končit, a chtěl bych se možná pak budou modlitby na konci, ale když i farizové věděli, že s ním nic neudělají, a když on jim svědčil o tom, že ten člověk, kterým je Ježíš a že ten ho uzdravil, oni ho vyhnali pryč a Ježíš, když to viděl, že ho vyhnali, tak šel a hledal ho. Pak ho našel a říká mu, věříš v syna člověka? A on říká, no nevím, kdo to je. Ježíš mu říká, je to ten, který s tebou dneska mluví. On tam padl na kolena a myslím, že nějaké věci se staly v jeho nitru, v jeho životě. Že mohl začít žít ten skutečný příběh, kvůli tomu, že se opravdově setkal s Ježíšem Kristem. A Ježíš mu pak říká, myslím, že je to spojený s tím příběhem a s tím slepým, on říká, já jsem přišel kvůli tomu, abych soudil. Moc nerádi slyšíme, ale on to tam vysvětluje, říká, aby ti, kteří si myslí, že vidí, že mají všechen rozum prostě pro to, co dělají, říká, já jsem přišel pro to, aby ti, kdo vidí, aby byli slepí, ale ti, kdo jsou slepí, ti, kdo hledají, aby mohli mít otevřený oči. Aby se jim obnovil zrak, aby mohli vidět. Aby mohli vidět ty věci, které Bůh pro ně připraví. A Bůh je dneska tady na tom místě. Já myslím, že chci mluvit k mnohým z vás o tom, abyste znovu mohli své srdce přinést jemu. Takže někteří jste kvůli tomu, že se neděli věci, které byste si přáli, aby se děli, tak někteří jste, možná máte jakoby zavřený oči, nebo možná máte nějakou takovou zástěnu na očích a Ježíš chce, protože on říká, já jsem přišel kvůli tomu, aby ti, kteří nevidí, aby viděli. A já bych vás rád pozbudil, abyste dovolili Bohu, aby on mohl ve vašich životech dělat to, co on chce dělat. Abyste zapomněli na nějaké svoje představy, jak to Bůh má udělat. A vy jste zapomněli na to, že věci, pro které jste se rozhodli vy, že to zrovna nemusí být věci, které pro vás připravil Bůh a že vám v tom směru třeba nemusí žehnat. Ale já se chci modlit za vás, aby přišel Bůh, abyste rozuměli jeho záměrům, aby vaše srdce bylo tak otevřené pro něj, aby ani ta 13. komnata tam nikde nebyla. Nějaké místo, kam si nikoho nechtěl pustit kvůli tomu, že se staly nějaké věci a potřebuješ, zdá se ti, že v tom potřebuješ zůstat sám. Chci ti říct, pokud,
pokud jsi tady a něco takového v tvém životě je, nějaká 13. komnata, dovol dneska Bohu, aby tam mohl přijít, protože bez toho tě pořád něco bude držet zpátky. On je ten, který tě miluje. On je ten, který ti chce požehnat. On je ten, který chce s tebou ještě zažít tolik dobrých věcí. Aby si žil v tom skutečném příběhu, který on pro tebe připravil. Amen. Myslím, že to můžeme vyznat i v té následující písni. Že ta Boží milost, to je úžasná věc, která nás může vést, pomoct překonat, přejít přes překážky po své. Nikdy nekončící milost, brány se cíl otvírá. Nikdy nekončící milost, odpouští a přijímá. Nikdy nekončící milost, nezná strach a zklamání. Před ní padá každá touha po vlastním uznání. Dokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Dokud dýchám, nechci ztrácet drahý čas. Dokud dýchám, rád se dívám na ten cíl. Dokud dýchám, že i ve mně Ježíš zvítězil. Nikdy nekončící, nikdy nekončící milost, umí vzít a umí dát. Nikdy nekončící milost, je učím pevně stát. Nikdy nekončící milost, v srdci rytmus udává. Žiju do ní, ona ve mně, svůj domov má. Dokud dýchám, uslyšíš můj hlas. Dokud dýchám, nechci ztrácet drahý čas. Dokud dýchám, rád se dívám na ten cíl. Dokud dýchám, že mě ve mně Ježíš zvítězil. Ty jsi zvítězil v srdci mém. Nekončící milost umí vzít a umí dát. Nikdy nekončící milost mě učí pevně stát. Nikdy nekončící milost srdce rytmus udává. Žiju pro ní, ona ve mně svůj domov má. Yeah.
Ty jsi zvítězil, vládni v srdci mém.